A nyní tedy ještě krátký pohled na slíbený Acer Swift 7, který je extrémně tenký. Má na tloušťku jenom 9,90 něco milimetrů. Acer to takhle prezentuje na setinky, hlavně, že to je o centimetr. Tak si tam můžete prohlídnout takhle naživo, jak je to tenké. Opravdu většinu těla zabírá pouze baterie, která tím pádem vydrží o něco málo méně než u předchozích Acer Swiftů. Ale stále se chlubí, že to má být až 9 hodin. Je to 13 dotyková s dotykovým IPS s úhladem rozlišením. Je tam opět 7. generace Intelu. Jednotné hliníkové tělo, které takhle vypadá velmi pevné. Co se mi velmi líbí, tak Acer zde osadil ale úplně jinou klávesnici, na kterou u něho nejsme zvyklí. Má oddělené šipky, tlačítka s slušně velkými mezerami. Opravdu vypadá to takhle na první pomačkání jako velmi schopně. A je zde velký touchpad. Mimochodem dotykový displej kryje sklo Gorilla Glass. A Acer se zde chlubí i Blue Light Shieldem, což je taková technologie, která omezí večer modré světlo, takže by vás toho neměli tolik bolet oči. Jinak ještě se můžeme podívat na konektory. Jsou zde dva USB-Cčka, jedno označené jako napájení, jedno na připojení zařízení. Je zde jack, který Apple už brzy neuvidíme. Na druhé straně je tady jenom jakýsi Kensing, ten možná v nějaké své menší formě. Tak ještě uděláme pár záběrů. Je to opravdu tenké jako žiletka. Toto je tedy nový Acer Swift 7, nová vlajková loď společnosti Aceru, alespoň co se týče na poli tenkých notebooků, kde se mu momentálně velmi daří.